Krásný den, milí diváci. Vítáme vás u dalšího dílu seriálu s bylinkářem Vláďou Vytázkem. Zdravíme tě, Vláďo, ahoj. Ahoj, taky přeji krásný podzimní den a zdravím i případné diváky. Vláďo, jaké byliny můžeme v současné době použít na respirační onemocnění? Je tady taková obava, že nebude dostatek léků, tak co můžeme použít? Ta příroda je velmi moudrá. Ona nám ty léky nabízí sama. Již v loňském roce v listopadu, před příchodem respiračních onemocnění, jako byl covid a chřipka, tak nám rozkvetl po třetí tužebník jelmový, který vlastně obsahuje kyselinu salicilovou a je to přírodní aspirin. Z dalších bylinek, kdo by měl obavu, tak tady ukážu, tak dneska ráno jsem nazbíral ještě kvete slez maurský a ten slez maurský, jehož květy obsahují slizovité látky a oni mohou ve formě macerátu, což je výluh zastudená, preventivně ochránit sliznice ještě předtím, než ty nemoce přijdou. Macerát se dělá tak, že ty květy se dají do studené vody, nejlépe přes noc a potom ráno se mírně ohřejí na plus 35 stupňů až 40 stupňů, a kde je nejvíce slizovité hlátek a potom si ochráníme sliznice krku, prudušek a dokonce i žaludku. Ta příroda nám to prostě sama nabízí. Jinak i co je další bylinka na to nachlazení, která je velice hojná na zahrádkách a lidi na to nadávají, tak je pěťour maloúborný a to je bylinka, která u nás je přemnožená a lidi na zahrádce moc rádi nemají, přestože má spoustu vitaminů, žvýkání čerstvé na tě pomáhá proti paradentóze. A celmi význačné, tak ve formě nálevu, takže se to zalije horkou vodou, tak to pomáhá na ty respirační onemocnění. Ta příroda jak kdyby dopředu věděla, na co ji budeme potřebovat a sama nám ty dary nabízí. Takže si myslím, že zbytečná obava, že některé prostě chemické léky nebudou k dispozici v lékárnách. Ta příroda je kolem nás a ta nám to sama nabízí. Jinak celoročně můžeme sbírat na nějaký prostě kloktání, bolesti v krku a takový. Takhle je šalvěj lékařská, ta pokud nejsou mrazy, tak má i zelené listy v zimě a nějak to nevadí. A tady tu šalvěj můžeme použít ve formě nálevu, na kloktání, na nachlazení a potom je ještě dobrý tu bylinku na nějakou dezinfekci místnosti. Nemusí to být jenom šalvěj bílá, ale můžeme tady tu bylinku si z toho udělat vykuřovadlo. Jinak nejčastější vykuřovadlo se dělá, což teďka ještě i kvete. Je to nádherný, tak je ještě periněk černobíl. No a jinak bych nechtěl zapomenout ještě takové na ty respirační onemocnění. Máme spoustu šípků a šípky ve formě odvaru. Lidi mají obavu, že když to povaří, že se ztratí vitamin C. Ten šípek toho C-čka má hodně, takže si myslím, že to nevadí, že to je prostě klasika, že když si prostě stála konvice na plotně a uvařil se šípkový čaj a ten také velmi pomáhá na nějaké ty dýchací cesty, respirační onemocnění a posiluje imunitu. Akorát je taková pověra, že šípky by se měly sbírat až po skončení, jak kdyby teda na začátku, když začnou mrazy. To není dobré, poněvadž ty mrazy jako pochutina se to dá použít po prvních mrazích, že ty šipky jsou sladší, ale
ve vnitřku začnou prostě hnít a není to dobré. Šipky by se měly sbírat prostě dokavať, nejsou přejitý mrazem a jsou pevný, tak je prostě nazbírat a nasušit si je na zimu. Ještě něco máš, nebo? Ono jako by se toho našlo i více v teplejších krajinách. Si myslím, že tam budou i ostatní ty slézy, jako kde vlastně není chladno, kde ještě teplo a ještě co můžeme použít na nějakou tu imunitu, kde je hodně vitaminu C, ale tady kolem Litovle již to zezobali ptáčci, tak jsou velmi na ty vitaminy bohaté, co lidi mají jako okrasný mahon, je cesminolista. To je vlastně severoamerická léčivka, popsal jsem ji podrobně ve své třetí knižce Moje léčivé rostliny na zahradě a kolem plotu. To jsou takové ty bobulky, takové tmavomodré až do černa a je tam spousta C-čka a podporuje to krvetvorbu. Viděl jsem je ještě včera v náměstí na Hané a v okolních vesnicích, ale tady v Litovli, když jsem ráno šel něco nazbírat, tak jsem viděl jenom holé keře, zezobali to ptáčci. Léčivé ovoce a zelenina, prosím tě, jak jsou léčivé? Jsou léčivé tím, že mají spoustu minerálních látek, mají spoustu vitaminů. Teďka třeba, co je, tak teďka probíhá sklizeň jablka. Jablka obsahují pektin, pomáhají snižovat cholesterol. Potom jako pravidelné používání jablek před spáním má antidepresivní účinky, působí proti revmatismu. Je tam toho spousta a je škoda, že lidi preferují cizokrajné ovoce a neváží si našeho ovoce. Ze zeleniny, co bych chtěl jako vyzvihnout ještě, tak je cibule, teďka probíhá sklizeň, cibule, česnek, taky je to prostě super léčivá zelenina, která vlastně jenom ta, když ta cibule je rozkrojená v místnosti, tak taky dezinfikuje veškeré víry, všecko ničí. Ta cibule taky pomáhá i na to zažívání. Jinak z cibule, když máme přebytek a nestačíme ji spotřebovat, je větší. Když si dáme třeba chleba se sádlem a s cibulou a zbyde nám ta cibule, tak z té cibule můžeme udělat sirup na nachlazení. Akorát je trošku problém, že v našich klimatických podmínkách je hodně preferovaný med a u jitrocele, cibule a česneku je to kontraindikace, která vlastně způsobuje stížené trávení a takový, proto čínská medicína to nedoporučuje. A nejlepší je klasicky, když budeme vyrábět sirup, nakrájeme tu cibulu a nebo i můžeme nazbírat čerstvé listy jitrocele, tak nejlepší je bílej cukr, které se s tou bylinkou velmi rychle spojí. Hodně lidí používá cukr třtinový nebo tmavý, že je zdravější, což je pravda, ale musíme si uvědomit, že ovoce a bylinky a zelenina obsahuje tolik minerálních látek a vitaminů, že ten bílý cukr, který byl okraden v cukrovaře o ty minerální látky, tak se nemůže dočkat, až mu je vrátí ta zelenina nebo ta bylinka, proto ten sirup z toho bílého cukru se daleko snadněji vyrábí a nemusí se to tak dlouhodobě tam macerovat nebo nahřívat. Jinak z další zeleniny, co je velmi význačný, tak teďka, jako co se sklízí, tak je velmi dobrý pórek, prostě nakrájený, pórková polívka a podobně.
taky posiluje imunitu, nebo ho můžeme prostě jíst celý ten pórek, prostě nakrájet on ten pórek. Není zase tak nějak, jak kdyby pálivé, že pro někoho může být třeba cibule, česnek, hůře stravitelný, tak ten pórek je takovej mírnější. Jinak teďka, co se ještě sklízí, tak je ještě mrkev. Ta mrkev jako je taky perfektní, obsahuje beta-karoten, které prospívá kůži. Je tam i spousta dalších vitaminů, pomáhá ta mrkev proti střevním parazitům, potom pomáhá zlepšovat zrak a podobně. Těch léčivých účinků je tam více. Jinak se dá použít i ta naše planá mrkev, která roste v přírodě, a u té plané mrkve se dá použít i nať a nebo semínka, a má to močopůdné účinky a pomáhá to na záněty ledvin, ledvinový kameny a podobně. Jinak z dalších léčivek, co se teďka dá sbírat, tak je to petržel. Petržel vlastně taky pročišťuje ledviny, protirevmatické působení. Akorát by se měla užívat trošku střídněji než mrkev, poněvadž může způsobit dráždění ledvin. Jinak z dalších plodů, co nyní můžeme sbírat, tak jsou to hlohy, kde dozrávají plody. Hloh je velmi léčivý, je to základní léčivka, která pomáhá při problémech s vysokým krevním tlakem nebo při problémech se srdíčkem. U toho hlohu je právě zajímavý, že on kvete v květnu a v tom květnu vlastně to srdíčko dostává první, jak kdyby takový ten záhul, že je to oslabený a přímo ta příroda nám to nabízí. Nicméně prostě jak se blíží podzim, tak to tělo taky je trošku ve stresu, chybí sluníčko a podobně, tak se může zvýšit krevní tlak a můžou být problémy se srdíčkem, tak použijeme plody. A plody hlohu, tam je velmi široké využití. Plody hlohu se mohou použít ve formě odvaru, nebo se dají normálně jíst, nebo ve formě prášku, nebo ve formě lihové tinktury. Já tady, co vám mám na ukázku, tak je to velkoplodý hloh, který se pěstuje na zahrádkách, v přírodě neroste. A tady z toho hlohu se dají dělat různý džemy, marmelády, on je takovej kyselejší, a jinak s hlohem mám zkušenosti, že i mě osobně pomohl, že na podzim, když jsem měl bylinkový kurz v Žitkové a byli jsme ubytováni ve starém Hrozenkově, a teďka jak tam probíhá to nadměrné prostě sečení, tak jsem měl trošku obavu, jak bude dlouho trvat vycházka do té Žitkové, jestli tam něco objevíme a podobně, tak netrénován jsem se rozběhl do prudkého kopce, jestli to tam někdo zná, po té asfaltce, a prostě trošku jsem to přehnal a potom jsem začal funět, dýchat, srdíčko se rozbušilo, ale otočil jsem svou hlavu a teďka, jak tam byl keř z plody hlohu, tak najednou ten plod jak kdyby na mě zazářil, tak jsem šel nedůvěřivý, ale věřím té intuici, tak jsem říkal, tak vyzkouším. Tak jsem rozkousal ten plod tého hlohu, bylo to takové moučnaté, ale prostě srdíčko se sklidnilo, dech se uklidnil, tak od té doby prostě tomu hlohu věřím, a když prostě jdu někde na vycházku, na podzim, tak občas prostě není na škodu ten hloh. On vlastně, ten náš hloh obecný, on je mnohem menší, má velký semínko, tak tam nehrozí to předávkování, když sníme pár plodů hlohu.
Jsi mě pobavil. Tím, jak jsi se rozběhl, přepálil a se to všechno srovnalo. Když jsi právě hrával tenis a volejbal a teďka delší dobu už nesportuji, teďka hlavně prostě plavu, jezdím na kole, tak prostě když ten organismus není prostě trénovaný a potom, když to člověk trošku přežene, tak prostě ten organismus na to reaguje. A ještě jsi mi před rozhovorem říkal, že jsi chtěl říct něco o řepě, ale že tu ti někdo snědl. Červená řepa, to je taky vynikající kořenová zelenina, která vlastně podobně jako červené víno nahrazuje krev, takže pomáhá při jakých problémech prostě s krvotvorbou, že nějaká anémie nebo problémy s krvinkama, nebo leukemie, to je vlastně základní brojsová kura, že vlastně šťáva z červené řepy, je to prostě úplně taková super zelenina. Přiznám se, že ta řepa, prostě když ho člověk bude pojídat, tak má takovou mdlou chuť, nemusí každému být při chuti, je hodně zemitá, takže je to dobrý prostě ji užívat zavařenou, nebo prostě s křenem, nebo s octem, pečenou jako potravinu jíst. Jinak mě nejlépe chutná, když je nějaká mladá ta řepa, tak když se nastrouhá s pomazánkovým máslem, přidá se tam stroužka česneku, úplně ta syrová, tak je to nejlepší pochutina. A připadá mi právě v kombinaci s tím česnekem, že je nejchutnější, že stačí prostě jedna malá řepa, nastrouhat, k tomu přidat pomazánkový máslo, k tomu jedna nebo dvě stroužky česneku, rozmixovat to, přidat tam trošku bazálky a máme velice lahodnou pomazánku, kterou můžeme použít na chleba. Jinak jako těch zelenin je ještě více, které se dají použít. Celer vnímám, že to je vlastně jedna z nejzdravějších zelenin, ta bulva proti revmatismu. A když ten celer se prostě oprančí na pánvičce, může se obalit, tak to je náhrada sýru, anebo čerstvý celer, když se nastrouhá do pomazánek, tak to má taky vynikající prostě chuť a je to velice prospěšný a zdravý. Jinak nejzdravější zelenina, kterou považuju, tak je černá řetkev. Černá řetkev, jako je vynikající, když se přidá prostě do vína, tak vlastně pomáhá na žlučníkové a ledvinové kameny. Jinak na tu imunitu, na nachlazení se dá taky použít ta černá řetkev, že se ukrojí ten vrcholík a do toho se nasype cukr, zadělá se to a potom vlastně druhý den se odebere ta šťáva, tak nějak postupně se odebírá a pomáhá to na nachlazení. Můžeš nám něco říct o divoké zelenině? Jak pomáhá, v čem léčí? No určitě jako ta divoká zelenina je taky super, že ono, tady je problém, ta, co je pěstovaná zelenina, tak mnohdy ta zelenina už je přešlechtěná, už těch vitaminů, minerálů je méně, to jsou takzvané ty F1, takový ty, jak kdyby napůl sterilní, aby ten člověk si musel kupovat prostě každý rok semínka, nemohl si vypěstovat z vlastních semínek a tam, co je třeba vynikající zelenina a je to i léčivý, tak teďka na ten podzim nastává doba sklizně lopuchu. U nás ty lopuchy máme tři druhy, lopuch větší, lopuch plstnatý, lopuch menší. A pokud ten lopuch se sklízí prvním rokem, než tam jsou ty bodláky, tak vlastně vařený kořen je nejlahodnější zelenina v čínských a vietnamských restauracích, kde se nazývá pod názvem gobo. Taky hodlám navštívit čínskou restauraci ve svém rodném městě Litovli a zeptám se jich, jestli mají gobo a když mě řeknou, že gobo nemají, tak jim řeknu, že z mýho pohledu ta restaurace není tak špičková, jak se prostě propaguje. Jinak kořen lopuchu pomáhá na veškeré kožní nemoce,
odlehčuje vlastně žlučníku na zažívání, na nachlazení, ale kolikrát se stane, že ten člověk vlastně ten kořen lopuchu, když ho nesklidí prvním rokem a druhým rokem, když už tam vyrostou bodláky, tak ten kořen už je zdřevnatěvý, je to dvouletá rostlina, už se nedá použít. Nicméně ty bodláky se dají použít ve formě odvaru, vlastně na nachlazení a podobně. Jinak, abych ještě nezapomněl, když jsme u těch plodů, se k tomu vrátím, abychom na to nezapomněli, tak jsou vynikající ořechy. Teďka je doba vlastně sklizně ořechů. A ty ořechy prostě občas rostou i v přírodě, splaněvé, ale většina z nich roste vlastně, lidi mají na zahrádkách a jádra ořechů v kombinaci s medem velmi působí jako antidepresivum, takže když jsme pod nějakým psychickým tlakem, tak si podrtíme vyloupaná jádra ořechů, smícháme s medem a krásně nám to podpoří psychiku. Nicméně ty slupky nevyhazujeme, ty skořápky, přesněji řečeno, ty skořápky ve formě odvaru, je z toho vynikající lahodný čaj a pomáhá na nachlazení, na virózy a podobně, takže skořápky nevyhazovat. A tam je trošku problém, že když to dáme do studené vody, tak to trvá ta doba vaření půl hodiny, ale když ty skořápky si dopředu namočíme do vody a necháme to tam několik hodin luhovat, tak potom doba vaření, abychom měli lahodný čaj na virózy, může trvat 20 minut nebo po čtvrt hodince. Jinak ve vnitřku toho ořechu tam máme přepážky, takový ty, když to v rukách se to dá podrtit, a z těch přepážek je velmi léčivá lihová tinktura a ta lihová tinktura pomáhá na srdíčko, že tam vlastně, když to vezmeme, tak to jsou jak kdyby čtyři komory, když vyděláme to jádro a dále to pomáhá, že to podporuje při nějakých mozkových příhodách. Jinak, když by někdo ty ořechy sbíral, když jsou ořechy ještě s tou zelenou slupkou, tak ty ořechy vlastně je z toho vynikající likér a není to jenom sladká pochutina, ale je to tonizující na žaludek. Jinak teďka, jak je ten podzim, tak je takový zvláštní, že občas ty listy vyrážou znovu, tak listy ořechů, které nejsou zežloutly, a občas se objevou teďka znovu takový ty zelený ořechy, tak se prostě dají použít na protiplísňový působení, na pocení nohou a podobně. Je tam to využití veliké množství. Jinak z další zeleniny, co se dá použít, tak je jedna z nejhojnějších rozšířených, tak je to mochna husí. Mochna husí, ta náč se používá jako proti bolestem žaludku, dále to pomáhá proti průjmům. Jinak kořen mochny husí se dá použít jako zelenina, náhrada pastyňáku, že můžeme prostě ten kořen povařit, je tam spousta vitaminů. Dále, co můžeme použít, tak teďka, když člověk to vidí v té přírodě, tak jsou nové mladé sazenice pupálky, ale ta pupálka je dvouletá, takže tam se dají nazbírat prostě semínka, omega 3 a výživa pro mozek, na cholesterol a podobně, ale u těch mladých sazenic můžeme vykopat kořen pupálky a kořen pupálky se nazývá dřív šumkovým kořenem, náhrada šumky, takže dřív se pupálka pěstovala jako zelenina. Ono těch kořenů se dá použít i více.
je dobrý teďka třeba, než se ztratí listy, si vykopat kořen kostivalu, že v zimě, když bude náledí, tak když ten kořen si schováme někde do písku, tak vydrží čerstvý i přes zimu, nemusíme ho hledat a potom, když dojde k nějaké zlomenině, úrazu, tak nastrouhaný kořen použijeme vnitřně nebo zevně na obraženiny a urychlí to hojení zlomenin o 2 týdny, že zlomenina trvá hojení 6 týdnů. A když použijeme kořen kostivalu vnitřně, zevně, jako kolikrát bude problém, že když ruka je v sádře nebo noha, tak se tam nedostaneme jenom na nějaké obraženiny, tak to urychlí to hojení. Na co jsou dobrá semínka kopřivy? Semínka kopřivy jsou úžasný, oni se dají sbírat i teďka, než prostě to chytne nějaká plíseň a je tam vlastně nejvíc těch léčivých látek, je to hodně tonizující, je to takový životabudič, naši předkové to používali jako koření. Trošku si musíme dát pozor, že ta kopřiva je hodně ohnivá, je to marzovská bylina, takže u lidí, kteří mají hodně v sobě temperamentu, hodně ohnivosti, tak by měli zvýšit pitný režim, víc ovoce, aby nedošlo k vysušování sliznic. Jinak semínka kopřiv naložená do medu se dá použít jako afrodiziakum a nepotřebujeme kotvičník, johimbe, španělské mušky a podobně. Chystáš nějakou novou knížku? No, knížky jako... Nedávno jsem pomáhal autorovi Žitkovské bohyni Vlastíkovi Helovi. Pomáhal s knížkou o léčivých bylinkách, co používali Žitkovské bohyně. On tam vlastně zpracoval, jak byly bylinky používány ve formě magie. A já jsem tam doplnil jako léčivé účinky, jak se používají v současné době. Je otázka, ta knížka měla být na podzim, je tam nějaké zpoždění, takže jako nevím, kdy ta knížka vyjde, ale mám rozepsané další 2 knížky. Je to léčivé byliny, rostoucí prostě na mezích, na lukách, na polích, takže tam by měly být zpracovány tady ty divoké prostě byliny, bude tam i popsáno, jak se dají použít k jídlu. A s Pavlínkou Brzákovou mám rozepsanou knížku Léčivý les. A tam to bude trvat trošku déle, že to nebude jenom o léčivých bylinách a mělo by to vyjít jako ty léčivé rostliny na těch hloukách, na polích, tak by to mělo být někdy na jaře. Jako z 90% už to bylo posláno nakladatelství Eminent a teď se tam dolaďují pouze fotky a nějaké texty. Ty pořádáš skupinové i individuální kurzy. Co děláte na těch individuálních kurzech? Teda vycházkách, nebo jak to nazvat? Já kurzy nepořádám, já jsem tam pouze jako lektor, takové jak kdyby doplněk a tam učím lidi v přírodě prakticky poznávat, jak ty bylinky vypadají, k čemu se používají, je tam i nějaké bylinkové tvoření. No a jinak individuální kurzy taky pořádám, že když prostě je tam časový prostor, tak když se mi někdo ozve, tak prostě tady v okolí, jak je Litovelské Pomoraví, Třesín, Kosíř, tak dělám i individuální prostě vycházky, kde učím ty lidi ty bylinky poznávat. Většinou přes to léto je to tak kolem 100 druhů bylin, přes to bylin prostě nechodím, poněvadž ty lidi by to nepobrali, takže do té stovky a oni potom si tam vyberou, který ty léčivky pro ně mají nějaký význam a které mohou využít. A pořádáš třeba i nějaké ty buildingy pro firmy? Na to nemám prostor, na to nemám zatím čas a nebyl o to zájem.
Já to nechávám na tom vesmíru, já prostě netlačím na pilu, když se prostě objeví nějaký pořadatel na nějakou vycházku nebo prostě bylinkový kurz, tak buď mám čas, nebo čas nemám. A teďka právě, jak už přichází ten podzim, tak spíš mívám ty bylinkové přednášky. Měl jsem teďka v Brně v sobotu jednodenní a teďka už spíš budu mívat jako nějaký ty 3-hodinový podle požadavku jako pořadatelů a buď tam mám prostě bylinky souběžně, které by neměly chybět v lékárničce, anebo to mívám od toho podzimu do jara podle ročního období, že jak je prostě podzim, listopad, prosinec, tak tam probíráme bylinky na dýchací cesty, kde mám zalaminátované fotografie a těm lidem ukážu těch 40 bylinek, z kterých by mohli použít. Potom, jak bude prostě leden, únor, tak to budou zase bylinky na ledviny, v březnu to budou bylinky na žlučník, v dubnu na játra a potom už ty přednášky budou končit a budou zase vycházky a bylinkové kurzy. Mám takové dvě hlavní pořadatelky, naše Zelená louka s Radkou Svatošovou, kde míváme bylinkové a mimo bylinkové kurzy pořádá v únoru i kurz o léčivé kamene, kde nějaká ta energie, dá se to najít na naše Zelená louka. A potom mám další pořadatelku, Janu Šuster-Kargrovou, a k ní mám, ona má webové stránky ke kořenům, ale tam mezi ke a kořenům je tam pomlčka. Takže to mám dvě takové hlavní pořadatelky a mimo ty hlavní pořadatelky mám i nějaký bylinkový kurzy s ostatními pořadateli, ale tam těch kurzů je méně, tam je třeba jeden nebo dva ročně. Super, děkujeme. Prosím tě, chtěl bys si ještě něco říct, co jsi dneska nezmínil a považuješ za důležité, co by bylo ještě dobré vzkázat divákům? Určitě bych přál divákům, aby nepodléhali strachu, pač ten strach vlastně taky způsobuje onemocnění, oslabuje imunitu, aby žili jak kdyby v lásce, našli se uvnitř v srdíčku a nepodléhali prostě vnějším vlivům, takovým tém destruktivním, takovému tému strašení, že něco nebude, že bude hůř a takový, a našli si svůj vnější svět a propojili se jak kdyby s tou přírodou a ta příroda nám skutečně pomůže. Ona je léčivá, nejenom jako v té formě hmotné, ale chodit často prostě do přírody, do lesa, naciťovat tu energii a ta energie nám pomůže. Jsme součástí přírody a neměli bychom na to zapomínat, přátelé. Děkujeme, Vláďo, a budeme se na tebe moc těšit zase příště. Také děkuji a přeji krásné podzimní dny.